Činný výkon střídavého proudu. Nejdříve si zopakujeme základy elektrotechniky. Rozlišujeme okamžitou hodnotu činného výkonu. Okamžitá hodnota. Okamžitá hodnota. Okamžitá hodnota se spočítá, označím malým písmenem P, PT se spočítá jako součin okamžité hodnoty napětí, napíšu malé UT, krát okamžitá hodnota proudu, malý IT. Malým písmenem označuju okamžité hodnoty. Pokud použijeme P, písmeno P, velké P, tak velké P značí obvykle střední hodnotu výkonu činného proudu za jednu periodu. Střední hodnota za periodu, za jednu periodu. Matematicky ji spočítáme jako integrál od 0 do t z průběhu pt krát dt, když to podělíme dobou jedné periody. Můžeme do toho dosadit ze základního vztahu, dostaneme, že se to rovná 1 lomeno t krát integrál od 0 do t krát průběh napětí ut krát průběh proudu it krát dt. Tady bych chtěl tomu říct dvě věci. Za prvé, to P je střední hodnota a samozřejmě je to z toho důvodu, že ta okamžitá hodnota malé P může dosahovat jak kladných, tak záporných hodnot. Když to dosahuje kladných hodnot, tak se jedná o spotřebič. Když to dosahuje záporných hodnot, tak se jedná o zdroj. Toto označení odpovídá takzvanému spotřebitelskému systému. Integrál si můžeme představit jako výpočet plochy. Nakreslím okamžité průběhy, kde to vysvětlím, jak se spočítá ta plocha, nebo co je to za plochu. Takže když si vezmu ten nejjednodušší případ, když budu mít třeba činný odpor R, který připojím na zdroj střídavého napětí, tak obvodem mi bude procházet napětí a proud a můžu si zobrazit průběh toho napětí a proudu. Takže pokud to napětí bude mít sinusový průběh, třeba tímto způsobem, to je průběh napětí UT, tak proud bude přesně sledovat ten průběh toho napětí, akorát to bude mít nějakou jinou velikost, třeba bude menší, takže průběh proudu bude zase opět sinusový. To je průběh proudu IT. A bude dosahovat vlastně maximum ve stejný okamžik a průchody nulou budou zase ve stejný okamžik. My mluvíme o tom, že ten proud je takzvaně ve fázi. Kdybych to nakreslil jako fázový diagram, tak tady mám napětí U, tady mám proud I, a ještě nevím, proč to napíšu, že to se jedná o činný odpor R, tak ve fázovém diagramu by to vypadalo se tím způsobem, že zde mám napětí, fázor napětí, a fázor proudu je ve fázi, není tam žádný fázový posun, a zde je průběh proudu I. Pokud chceme spočítat okamžitou hodnotu, tak musíme vynásobit vždycky okamžitou hodnotu napětí a proudu. Takže tady to je patrný, že ten průběh bude vypadat tak, že když to prochází napětí a proud, když prochází nulou, tak ta hodnota bude nulová a největší hodnota bude v okamžiku, když dosahuje maximum jak napětí, tak proud. Tudíž to bude třeba, řekněme, zde největší hodnota. Zde bude zase nulová, zde zase jsou dvě záporné hodnoty,
Když vynásobím dvě západní hodnoty, je to kladná hodnota, takže ten výkon bude tady nahoře. Tak během té jedné periody ten výkon bude pulzovat od nulové hodnoty k maximální hodnotě. To dvakrát za sebou, bude to mít v podstatě dvojnásobnou frekvenci. A kdybychom si vynásobili všechny ty hodnoty, tak ten průběh je zase opět sinusový. A dosahuje pouze kladných hodnot, to označím zde, obě dvě ty části mají kladnou hodnotu. A pokud bychom chtěli spočítat integrál toho součinu, tak ten integrál za tu dobu je v podstatě plocha, která je omezená o součástí t, to jsem tady nevyznačil. Nevyznačím, tady je čas t, tady máme periodu t a zde vynášíme jak proud, tak napětí, tak okamžitý výkon, označím červeně, okamžitý výkon P. Takže ten integrál je tato plocha. To je průběh PT. Takže kdybychom byli schopni nějak spočítat tu plochu, že bychom se to rozdělili na nějaké části, spočítali čtverečky, podívejme to časem T, dostaneme střední hodnotu výkonu. V našem případě P je střední hodnota toho výkonu. Trochu komplikovanější to bude v případě, když my tam máme obvod, kde je zapojen, kde není čistě činná zátěž a máme tam zapojený nějaký obvod, který můžeme třeba nahradit odporem a inductností. Já to zde nakreslím. Odpor R a inductnost L. Tak zde v tomto případě už neplatí to, jak jsem říkal na začátku, u toho odporu, toho činného odporu, že by napětí přesně sledovalo, nebo proud, že by přesně sledovalo napětí, ale dochází tam k fázovému posunu. Takže já, kdybych to tady nakreslil zase do ten průběh okamžitých hodnot, tak si tady nakreslím časovou osový kříž, zde budu vynášet čas T, tady mám velikost periody T, tady je počátek, jsem tady zapomněl označit taky ten počátek, a řekněme, že průběh proudu bude vypadat třeba tímto způsobem. Napětí, protože tam obsahuje inductnost, no ten celý obvod, takže to napětí nebude přesně ve fázi s tím proudem, ale bude v tomto případě to napětí předbíhat, takže ten průběh napětí může třeba například vypadat tímto způsobem. Kdybych to zobrazil zase na fázový diagramu, tak by to vypadalo tím způsobem, že když tady mám komplexní rovinu, takže fázor proudu mám nakreslený vodorovně, zde je fázor proudu I, zde teče proud I, a napětí je posunuto po nějaký fázový úhel, řekněme úhel Fi, a zde máme napětí U. Není to přesně ve fázi. Když udělám součin zase okamžitých hodnot, tak tady to bude trochu komplikovanější, protože my víme, že v určitém okamžiku to bude rovno nule, ten okamžitá hodnota toho výkonu bude v okamžiku, když jedna z těch dvou veličin bude nulová, takže nulový bod, ten průběh musí zde procházet nulou, to okamžité hodnoty výkonu, zde musí procházet nulou, zde musí procházet nulou, zde a zde. Takže bude procházet nulou ve více místech a v některých případech dokonce dojde k tomu, že vlastně jedna z těch dvou veličin, jedno napětí nebo proud je záporný, takže ta hodnota bude dosahovat záporných hodnot. Takže zase, když to mezi sebou vynásobím, tak zde v této oblasti jsou obě dvě hodnoty, jak napětí a proud kladné, takže největší hodnota bude třeba někde zde. Zde zase opět jedna z těch dvou hodnot napětí a proudu je záporná, takže největší hodnotu bude mít to třeba někde zde. Zde zase opět obě dvě hodnoty jsou záporné, když to vynásobím, dostaneme kladnou hodnotu, zde bude nová hodnota, a zde zase tady máme
zase prouzáporný, napětí kladný, takže ta hodnota okamžitého výkonu bude záporná. Kdybych také spočítal všechny body, tak zjistím, že ten průběh bude asi vypadat tímto způsobem. Takže v některých případech bude dosahovat kladné hodnoty a v některých případech bude dosahovat záporné hodnoty. A pokud chceme spočítat střední hodnotu té plochy, která omezuje tak ten průběh a časová osa T, tak vlastně tuto zápornou hodnotu musím si tady od toho odečíst, takže já se takhle z toho odečtu tu plochu, takže ta střední hodnota P, ta hodnota toho integrálu, bude tato plocha. Samozřejmě bez toho kousku, který je zde. Jo, takže tady vidíte, jak se to spočítá. Krajní případ by byl, kdyby jsem tady měl ideální dušnost, tak posun by byl 90 stupňů a v tom okamžiku by v podstatě to kmitalo souměrně, by ten průběh toho činného, průběh toho okamžitého výkonu byl souměrný podle osy T a dohromady ta hodnota P by byla 0. Já zde ještě doplním pro úplnost, který průběh je, takže tady je okamžitá hodnota průběhu času T, P, tady to je průběh napětí, zeleně označený u T a modře je vyznačen proud IT. To je šipka nahoru. Tak zpátky se vrátím k tomu, takže v podstatě ten integrál je vlastně výpočet té plochy. My samozřejmě můžeme tam dosadit, protože když my víme, že ty průběh mají sinusový průběh, takže můžeme tu funkci tam dosadit, tak by potom ten činný výkon P se rovnal 1 lomeno T krát integrál od 0 do T, do té periody, a funkce, když je to sinusový průběh, tak sinusový průběh zobrazíme jako maximální hodnotu krát sinus omega T. Když máme zadanou efektivní hodnotu, tak maximální hodnotu zjistíme jako efektivní hodnota krát odmocněna ze dvou, pokud je to sinusový průběh. Takže když tady vynásobíme za UT, dosadíme U krát druhá odmocněna ze dvou krát sinus omega T krát průběh proudu bude zase I efektivní hodnota krát odmocněna ze dvou krát sinus. A v tomto případě musíme tam brát na zřetel, že tam je fázový posun, takže tam bude omega T plus phi krát dt. Tady to můžeme nějakým způsobem matematicky vypočítat, probírat se to v rámci integrálů, a já vám rovnou řeknu, na to, abych tady odvodil ten výpočet, není časový prostor, já vám rovnou řeknu ten výsledek, a výsledek je ten, že ta střední hodnota činného výkonu za jednu periodu se spočítá P se rovná U krát I krát kosinus phi. Známý vztah, který je zde. Vyjde to samozřejmě ještě jednotky uvedu, vyjde to ve vatech, když tam dosadíme volty, ampéry a úhel phi je bezrozměrný. Tomu úhlu phi, aby to bylo jasně definovaný, tak nakreslím obrázek. Úhel phi se počítá od fázoru proudu k fázoru napětí a kladná hodnota je proti směru hodinových ručiček, takže doleva. To je UL phi plus. Pokud to chceme nějakým způsobem měřit, nějakým přístrojem, tak pokud máme nějaké měření, chceme dělat nějaké měření P, tak musíme vlastně vyřešit to násobení toho napětí krát proud, toho ty okamžité hodnoty napětí krát okamžitá hodnota proudu. To můžeme vyřešit například nějakým analogovým způsobem, takže můžeme použít nějaké analogové přístroje, analog. A
to násobení můžeme vyřešit tím způsobem, například elektromechanicky, že tam bude mít dvě cívky Almech, elektromechanicky Almech, že bude mít dvě cívky a do jedné cívky tu použijeme jako pro napětivý okruh, druhou cívku jako proudový okruh, a když ten moment, který působí na tu ručičku toho přístroje, bude úměrný součinu těch proudů a napětí, a ta výchylková úměrná, tak potom máme nějaký analogový přístroj. Takový přístroj je například elektrodynamický wattmetr. Značka vypadá tímto způsobem. Nebo to násobení můžeme vyřešit elektronicky pomocí tzv. Násobičky, třeba pomocí nějaký halový sondy. Pak bychom měli ten přístroj elektronický. Nebo můžeme to vyřešit celá digitálně, pak ten přístroj je digitální, kde základem je nějaký analogo číslicový převodní, kde převedeme ty signály jak napětí a proudu do digitální podoby a potom to mezi sebou vynásobíme, uděláme ten integrál pomocí nějakého mikroprocesoru. Mikroprocesor. Procesor. Samozřejmě ten přístroj je složitější, že tam musí mít nějakou úpravu, musíte mít nějaký stupní obvody, kde to upraví ten signál, musíte mít nějaký vzorkování, musíte mít nějaký zobrazovač, musíte mít nějakou paměť. Toto, co jsem tady nakreslil všechno, je pro případ, když ten průběh bude mít čistě sinusový průběh. Je to harmonický průběh. Harmonický průběh. Harmonický průběh. Průběh. Harmonický průběh. A může nastat situace, kdy ten průběh nebude sinusový, ten průběh bude zkreslený. My pak mluvíme, že máme neharmonický průběh. Neharmonický. Průběh. Všechno bude potom složitější, protože platí nějaký pravidla, že se dá všechny neharmonické průběhy se dají rozložit na nějaký souhrn harmonických průběhů. A potom samozřejmě my jsme museli všechno dostat do těch vzorců a napíšu zde jenom, je to složitější, to nemůžu, časově se nevydám do toho videa, tady do toho videa, abych o tom mluvil, jenom napíšu ten vztah výsledej. Pokud bychom měli neharmonický průběh, tak ta střední hodnota činného výkonu P se spočítá jako součin U0 krát I0, to je stejnosměrná složka, plus suma N se rovná 1 až nekonečno UN krát IN krát kosinus phi N, kde N se značí jednotlivý složky toho neharmonického průběhu. Činný výkon elektrického proudu měříme pomocí přístroje, kterýmu říkáme wattmetr. Pokud kreslíme schéma zapojení, wattmetr vyznačujeme kolečkem, do kterého umístíme jednotku měřené veličiny, v našem případě dvojité V, jako vaty. Činný příkon se spočítá jako součin napětí krát proud krát kosinus phi, takže z toho vyplývá, že ten přístroj musí mít dva okruhy. Jednak napětivý okruh, který měříme napětí, a potom proudový okruh, který měříme proud. Proudový okruh. Kdybychom měli analogový wattmetr, tak bychom pak mohli mluvit, že to má napěťové cívky a proudové cívky, že to má napěťovou cívku a proudovou cívku. Většina přístrojů proto má čtyři svorky. Dvě svorky pro napěťový okruh a dvě svorky pro proudový okruh. Takže to zde vyznačím. Tak proudový okruh, to jsou dvě svorky. Většinou ten proudový okruh kreslíme silněji. A pak to má napětivý okruh, to jsou další dvě svorky. Protože
činný výkon je střední hodnota, musíme zajistit správnou polaritu těch cívek, tu orientaci, proto vyznačujeme vstup do toho wattmetru například tečkou, nebo šipkou, nebo hvězdičkou. A vstup na polaritové cívky taky vyznačíme. V některých případech potřebujeme do obvodu zapojit ještě amperemetr a voltmetr. Ampermetr a voltmetr. Tyto přístroje potřebujeme u analogových přístrojů z toho důvodu, abychom byli schopni nastavit správný rozsah toho wattmetru. Dále hodnotu napětí a proudu potřebujeme znát, abychom byli schopni vypočítat vlastní spotřebu toho přístroje, chybu měření. Některé přístroje totiž neumí zobrazit napětí a proud. Pak tam musíme samozřejmě zapojit ampermetr a voltmetr. Existují dva základní způsoby zapojení toho wattmetru, ampermetru a voltmetru do ovodu. V prvním případě zapojíme nejdříve ampermetr, následuje proudová cívka wattmetru, zde je vstup toho wattmetru a budeme třeba například měřit třeba příkon žárovky, tak zde nakreslím žárovku a zde se nám to vrací zpátky tímto vodičem. Takže máme zapojený, znovu opakuji, ampermetr, proudovou cívku wattmetru, měřený předmět, například žárovku, a vrací se nám to zpátky. Proudový okruh kreslíme silnější čárou. Následně zapojíme napěťový okruh a napěťový okruh zapojíme u toho wattmetru na výstup z té proudové cívky. Takže to je zde. A zde zapojíme napěťovou cívku. Zase vyznačíme polaritu, zde bude vstup napěťové cívky. A dále paralelně k té napěťové cívce zapojíme voltmetr. Napěťové cívky kreslíme tenčí čárou. A zde máme tu naši žárovku. Ten wattmetr nám ukazuje nějakou hodnotu výkonu P. Označím P čárkou. Tento výkon ale není přesně ten výkon na té žárovce, ta přesná hodnota. Protože dochází k tomu, že je zde nějaká vlastní spotřeba. Protože část toho proudu teče napěťovou cívkou, označím I jako I dvojitý V, a zde část toho proudu teče voltmetrem. To znamená, že ten výkon, který nám ukazuje ten wattmetr, je zatížený tou vlastní spotřebou těch přístrojů. Takže to je ten skutečný výkon, třeba na té žárovce, plus vlastní spotřeba těch přístrojů. A ta vlastní spotřeba přístrojů se skládá ze dvou částí. Jednak ze spotřeby té napěťové cívky toho wattmetru, takže si označíme, že odpor té napěťové cívky wattmetru u dvojitý V je zde, takže zde bude vlastně příkon té napěťové cívky, spotřeba té napěťové cívky toho wattmetru, plus zase ten voltmetr má nějaký skutečný odpor RV, takže zde bude příkon toho voltmetru, vlastní spotřeba toho voltmetru. Kdybychom to chtěli vyjádřit, tak ta spotřeba té napěťové cívky toho wattmetru se spočítá jako U na druhou lomeno R, odpor té napěťové cívky toho wattmetru, dvojitý V. Vlastní spotřeba voltmetru se spočítá jako napětí na druhou, lomeno odpor, vnitřní odpor toho voltmetru RV. Druhý případ, nebo druhé zapojení, je následující. Zde zapojíme nejdřív wattmetr, a pak teprve zapojíme ampermetr. Zde bude vstup. A zde zapojíme třeba tu žárovku.
příklad měříme ty žárovky. Žárovka žet. Zase proruje okruh kresem silněji. A napětivý okruh v tomto případě u toho wattmetru zapojíme na vstup proudové cívky. Máte zde. Takže zde je zapojená napětivá cívka toho wattmetru a voltmetr zapojíme paralelně k té napětivé cívce, voltmetr je zapojený zde. Napěťový okruh kreslím tenčí čárou. Zde zase musím vyznačit vstup. V tomto případě zase ten výkon, který nám ukazuje ten wattmetr P, je zatížen nějakou chybou vlastní spotřebou těch přístrojů, takže P plus delta P. A ta vlastní spotřeba přístrojů se skládá v tomto případě ze spotřeby proudové cívky, toho proudového okruhu delta PI, protože ten proudový okruh má, protéká tam proud a má nějaký vnitřní odpor RIV, plus ze spotřeby na tom ampermetru, protože ten ampermetr zase opět má nějaký vnitřní odpor, takže tam vzniká nějaký ztrát, je tam nějaká vlastní spotřeba delta P ampermetru. Kdybychom to chtěli vyčíslit, tak spotřeba proudové cívky wattmetru se spočítá jako odpor proudové cívky wattmetru krát proud na druhou a spotřeba ampermetru se spočítá jako odpor ampermetru, vnitřní odpor ampermetru krát proud na druhou. Tak tady vidíte, proč vlastně v případě, když máme nějaký wattmetr, třeba například nějaký analogový, který nám už neukazuje nám ta velikost proudu ani napětí, tak abychom byli schopni spočítat tu opravu, tak tam vlastně musíme zapojit ten ampermetr a voltmetr, abychom věděli ty hodnoty, buď jaké tam napětí, nebo jaký tam proud. Tady bych chtěl říct, že existují ještě další způsoby zapojení a ty už nejsou metodicky správné. Například, kdybychom tu napětivou cívku připojili sem. V tom okamžiku bude nám to ukazovat, nějaký výkon to bude ukazovat, ale nebudeme schopni spočítat tu opravu na tu spotřebu těch přístrojů, že nebudeme přesně vědět, jaký teče proud třeba tou proudovou cívkou. To samý ten voltmetr můžeme připojit sem, ale zase potom v tom případě přesně nevíme, jaký je napětí na té napětivé cívce. V žádném případě nesmíme ten voltmetr zapojit do toho obvodu té napěťové cívky. To je tento případ. Kdybychom tady měli proudovou cívku a někdo by ten voltmetr, ten vstup, zapojil do obvodu napěťové cívky. Tak zde by byla hrubá chyba, protože ten napěťový okruh by neměřil napětí na té zátěži, a měřil by jenom část toho napětí, že by tady vznikl nějaký dělič napětí. Takže v tomto případě takto nelze to zapojit. Takže na závěr bych řekl takovou poučku, jak se správně zapojuje ampermetr, voltmetr a wattmetr do obvodu. Zapojeme to vždycky tak, aby ampermetr měřil přesně proud proudovou cívkou, a voltmetr, aby měřil přesně proud na napěťové cívce. Děkuju za pozornost.